Máme svůj styl, jak si lehnout na zem. Já preferuji tento. Proč nemáte vlasy? Jednou jsem viděl svou manželku bez make-upu a hrůzou mi slezly. Já miluju Minecraft. Víš čo, co, teď mám haldy, ale nic ti není, kurva. Dal jsem jí sově, cítím se jak Batman. Mašinka Tomáš. Ještě trochu dosolíme, tak. Ještě trochu. Já to tam snad nasypu celý. Já chci sír. Sír. Dejte mi kurva sír. Chvátám, nemám chvíli klid. Božko, Fiegra jsem dávno už měl pít. Nesnídám, nesvačím, ožiju se ledačím. Alexa, myslíš, že se dožiju důchodu? Je mi to líto, ale tahle vláda to tak domrdala, že se důchodu nedožije nikdo. Vážení cestující, hovoří kapitán. Připoutejte se pevně k vašemu sedadlu, budeme přistávat volným pádem. Synku, až budeš starší a budeš si dělat řidičák, tak ti koupím Forda. Co ty na to? No dobře, tak a co Mercedes? Nasrad dostaneš Felici. Bafíky bav, lekl se smě? Škoda. Dnešní děti jsou opravdu zkažené televizí. Tady máš balóny. Už zítra, děcka, přijede ta loď do Německa, pojďme si zbalit svoje vrecka. Angelu pozdravíme, pár Němek znásilníme, hodně bomb odpálíme. Ze srandy jsem kámošovi koupil granát. A víte co? Je z toho celý pryč. Včera jsem byl u holiče. No a řekl jsem, že to chci na Bartošovou. A to je jak? Přece mašinkou. Jo, tak vy jste hejteři, mám vás uprdele, tady vás mám uprdele. Tak jo, jdeme na to. Akce, debilní fotr, tak šup, zhasnout a spát. Dobrou noc, zlatíčko. Kráva si myslí, že o tom nevím, ne? To je pičus, vole. Co to je? Jsem na měsíč. Moje přítelkyně si myslí, že malý penis prý nevadí. Že prý nevadí ho mít. No a přítelkyně má v tomhle ale pravdu. No, ale já si stejně myslím, že by ho neměla mít. Vítejte u dalšího dílu lekce parkouru, takže koukejte. A hop, jo, parakotop. Hele, co bych si chtěl jednou zkusit? Parkour, to je můj sen. Cože, parkour? No to není problém, všechno uděláme, ují. Já jenom doufám, že jsi si dneska vzala všechny prášky. No čau, číčo, rozdáme si to dneska spolu. Ty spratku, tady je jí máma, ještě jednou mý dceři zavoláš, tak ti rozkopu ksicht. Tak to aspoň ochutné. Sežer to. Ne, fuj! Ježiš, to ochutné. Tvoje máma je tak tlustá, že když se stoupne na váhu, tak ta váha ukáže pokračování příště. Jo, a tvoje máma je tak tlustá, že když mi prošla před televizí, tak mi utekly 3 díly Harryho Pottera. Jedna piruetka, druhá piruetka a kurva. No, teď mě na baletku určitě nevemou. Je tak tlustá, že au. Já jsem tvoje máma. Koupil jsem nový auto. Ale Fiat Multiplu. Už jsem jí naboural. Koupil jsem další. A teď jich mám 8.
že ty jedeš na premiéru Avengers a ani mě neřekneš, abych jela s tebou, jedeš s nějakýma kámošema. Kamarádi mi před měsícem volali, že pro mě mají lístek a že to bude pánská jízda. A víš, co znamená pánská jízda? Že žádná čupka nepojede s náma. No kde jsi, prosím tě? Já už tady čekám 3 hodiny. Byl jsem kadit a touhle rukou jsem se utřel. A neumyl jsem si ji. Mami, pojď se podívat. Mami, OK. Mi to je? Tak ale to normální, podívejte se na to pivo, který je přesně na druhé straně, než jsem teď ukázal, vole. Ani pěnu to nemá, vole. Já ochutnám. No ty pičo, je to Gambrinus. Ble. Tak ty zmrde malej, smazala jsem ti videa na Madlibs. Cože, mami? Úplně všechny. No, ty svině. Takže vy jste mě volili, jo? Tak to jste udělali pěknou blbost. Teď se vám to vymstí. Vám všem se to tady vymstí, protože vás všechny... Ty pičo, ufo, no to je jedno, deportuju. Řekni, z čeho propadáš? No, ono toho je víc. Je to matika, čeština a pak taky všechno ostatní. Proč volíte ty nejhorší politiky? Ty volil si Putina, ty Trumpa a ty Zemana. A koho jste ještě volili? Koho? Babiše, jo? Rád lížu a jsem velmi diskrétní. Tak si vyliš prdel, nikomu to neříkej. Věrtiku, jestli pak víš, jak dělá medvěd. Brum, brum. A co auto? Brum, brum. A víš, jak dělá terorista? Přece boom. Tady máme přísloví. Nať si tělo ničit sportem, to se radši narvu dortem. Musím se hejbat tam a zpátky, jinak jen Černoch naporcuje na plátky. Udělá ze mě příčkovou nebo hafanátky s polevou, to fakt nevím, ale radši nebudu přestávat tancovat, aby mě ten negr mohl rozporcovat. Bacha, je tam drát? Jaký drát? Kurva drát! Tak já se jdu zeptat, co máme teda kýlu. Doufám, že nějaký maso. Tak co máme? Zeleninu? Tak to nebudu jíst. Tak ty mi budeš ničit baráček v Minecraftu, jo? Za to já ti napíšu jméno ban, jméno hráče, pak stisknout enter a si v piči. Miláčku, už jsem doma a skoro jsem nepil. Dáš si? Naser si. Dáš si? Naser si. Dáš si? Naser si. Dáš si? Naser si. Ve filmu se veze, že se sveze a Halinu Pavlovskou uveze, počkej, neuveze, Co bylo dneska ve škole, zlatíčko? Ale mami, co by bylo? Nic? Nic? Ani tabule tam nebyla? Jak to vypadá zprava? V pohodě, můžeš. OK. Vy debilové, jde tam vlak, tutu. Hej kámo, No, víš o tom, že jsme vlastně bohatý národ? jak to? Každý chlap má doma stíhačku. Jednou jsem šel s suchým kámošem na koncert. A ten mi řekl, tady něco nehraje. Víte, jak končí romská pohádka? Pohádky je konec a ukradli i zvonec. Prej jsem sprostej. To je pičovina, to je lež. Chutnalo ti? Byl to recept podle babici. Máma říkala, že mám něco společného se šampónem. Prej jsme oba na hlavu. To nejde. Chci, ale nemůžeš koukat na porno. Chci. Oh, je ti 6. Jsi zlá.
myslel, že je to dětský porno. Tady tohle zbraní ti teďka vystřelí mozek z hlavy. Takže, nějaký poslední přání. To je kuličkovka. Drž hubu, vole, to není pravda. Vezmu medlic. K tomu děcko. A mám kopírku. Pak vezmu další medlic a k tomu ještě větší děcko. A mám písničku. Vezmu kopírku, vezmu písničku a zjistím, že medlib jde úplně do prdele. To je sračka, hoši. Tak ty mi budeš ničit baráček v Minecraftu, jo? Za to já ti napíšu lomeno ban, jméno hráče, pak stisknout enter a si v piči. Vole, jestli jsi někdy četl Bibli, tak víš, že Ježíš uměl chodit po vodě asi takhle. Tak, ale já jsem lepší než on, já se budu vzdášet. Hele, ty vole, já jsem suchý. No kde jsi, prosím tě? Já už tady čekám 3 hodiny. Byl jsem kadit a touhle rukou jsem se utřel. A neumyl jsem si. Řekni, z čeho propadáš? No, ono toho je víc. Je to matika, čeština